Minule zde byl sériový vrah Ivan Roubal, nebo uprchlý zločinec Radovan Krejčíř. Dnes k ním ale přidám dalšího člena, čímž bude český mafián z pražského podsvětí a hlavně ikona 90. let. To je Ivan Jonák. Ivan Jonák byl narozen 7. března roku 1956, a to konkrétně v Praze. Dětství Ivana Jonáka bylo jako na houpačce. Manželství jeho rodičů nevydrželo a po jeho rozpadu se Ivanův otec rozhodl cestovat po celém světě a 6 let strávil jako automechanik v Argentíně. Veškerá výchova malého Ivana tak zůstala na matce, která zanedlouho přivedla domů náhradního tatínka. Jak už to bývá, Ivan Jonák svého nevlastního otce nenáviděl. Máma mi pořídila nevlastního fotra, kterého jsem nesnášel. A on zas nesnášel mě. Ivan už ale v dětství působil trochu jinak než každé běžné dítě. Sice chodil na základní školu, poté i na střední, ale díky jeho rozměrům mohl dělat bodyguarda svým kamarádům, kteří tak utekli šikaně a krádeži svačin. A i když se to zdá jako směšná věc, tak to je pravda. Dále dělal dětského modela, což většina lidí asi moc neuvěří, podle toho, jak vlastně vůbec vypadal. Zhruba v jeho 13 letech ho fascinovala jedna věc. Tu tady radši zmiňovat nebudu, protože YouTube by to byl schopen smazat tohle video. Ale pokud by vás ta věc náhodou zajímala, tak to hodím do popisku pod video. V průběhu jeho dětství s kamarádem začali dělat špatné věci, jako krádeže věcí, nebo jezdili na benzín. Myslím to tak, že vycucávali benzín z nádrží a tak ho nějak vlastně kradli. Policie pak jednoho dne Jonáka nakonec s jeho kamarádem chytla. Ivan byl pak zatčen před sametovou revolucí a dostal 6 let ve vězení. Po jeho 6letém odpikávání trestu se musel zase nějak začít zvykat na život venku a začít si vydělávat. První práce, kterou získal, byl popelář. Toho moc nebavilo, nakonec byl nucen si vybrat jinou práci. Prvně jako vyhazovač, dále jako vexlák a nakonec jako taxikář. 18. března 1983 si pokračí známosti vzal za ženu Ludviku Pecharovou. Zrovna tady se stal i přelom v jeho životě. Po sametové revoluci díky svým kontaktům založil Discoland Silvie, který vlastnil spolu se svou manželkou a společníkem Helmutem Hugerem z Německa, který investici financoval. V průběhu stavby Discolandu se Jonákovi narodili 2 dcery, Silvie a Veronika Jonákovi. Po stavbě právě pojmenoval onen Discoland po jeho dcerách a k tomu ho doprovázel jeho ikonický bílý oblek s několika prstýnky a řetízky. Takzvaně vypadal prostě jako mafián. Prostě mám jich 9, protože on se hrozně rychle ušpiní. Jeho Discoland v 90. letech 20. století nabízel taneční večery s českou kuchyní, bar s drahými drinky, současnou hudbou a také striptease. Mezi hosty, kteří zde zavítali, se občas objevila i nějaká celebrita, jako třeba Karel Gott. Dále Ivan choval pod svým Discolandem dokonce i mazlíčky, jako třeba hada, papouška, medvěda a dokonce i krokodýla. Dokonce, aby Ivan nelákal další lidi na svůj Discoland, tak jezdil bez jeho ikonického obleku s dalšími slečnami v jeho kabrioletu po celé Praze. Samozřejmě holky jezdily nahoře bez. Ale policii to v té době nevadilo, protože měli mezi sebou přátelské vztahy a hlavně nedělali nic špatného, za co by vlastně policie měla něco dělat. Díky jeho úspěchu si užíval přízně žen a tak se rozešel se svou manželkou, která si otevřela stánek se zeleninou a s jeho společníkem chtěla svůj podíl v Discolandu Silvie prodat. To se ovšem Jonákovi nelíbilo. A tak nechal udělat jednu věc, která mu nachystala vstup na horší časy.
Nechal totiž svou manželku 7. dubna 1994 zavraždit nájemnými vrahy. Také v tu dobu si Ivan ještě pořídil největší pistol, co kdy v té době existovala. To je vlastně největší pistole na světě, jaká existuje. Automatická, plynová, na 7 rán, má asi 100 kg zpětný ráz. No, já ji držím jednou rukou, když střílem. No. Jako Delon takhle. Jenže pár lidí se to dozvědělo a začalo to pro Jonáka vypadat hodně špatně. Později se i on stal obětí pokusu o vraždu, ale pokaždé se mu podařilo přežít. 7. července 1994 například vybouchla pod Jonákovým autem silná nálož. 8. července se kdosi pokusil Jonáka zastřelit. Kulka prošla oběma tvářemi a vyrazila Jonákovi všechny spodní zuby. Všechny atentáty se Ivanovi podařilo s velkým štěstím přežít, ale policie už o vraždě jeho manželky věděla, tudíž Ivan byl policií zatčen 6. září roku 1994. Ve vazbě strávil přesně 2 roky. Vystřídal celkem 3 věznice, Ruzyni, Litoměřice a Pankrác. Jonák byl v roce 2001 nepravomocně odsouzen na 18 let. Odvolávací soud, který proběhl 30. dubna roku 2002, z procesních důvodů snížil trest z 18 na 12. 28. dubna 2014 byl Ivan Jonák propuštěn na svobodu. Ve vězení se změnil k nepoznání, ale jeho zájmy zůstávaly stejné. Užíval si život s holkami, ale také s jeho kamarády. A co jeho diskolent? Chtěl obnovit slávu svého zchátralého podniku, ale na obnovu neměl peníze. Navíc se budova Discolandu stala předmětem rodinného sporu, který dospěl znovu k soudu. Jeho, v té době už dospělé dcery, vlastnili čtvrtinové majetkové podíly a chtěli budovu prodat. Ale na jejich vyplacení neměl Ivan peníze. Jenže krom toho měl Ivan jiné potíže. Nedokázal se moc adaptovat na prostředí mimo věznici a taktéž ho doprovázely zdravotní problémy v podobě cukrovky. 24. února 2016. Ivan zemřel v osamocení a bez majetku ve svém bytě v pražských Kobylisích na již zmiňované zdravotní komplikace spojené s cukrovkou. Co myslíte? Byl to hodný člověk? Nebo to byl pro vás největší český mafián, který kdy byl na našem území? Určitě se podělte o názor. Budu rád za veškerou podporu v podobě lajků, odběru, sdílení, followu na Instagramu, po případě mě můžete podpořit tlačítkem díky. Mějte se krásně a pokud máte návrh, na koho by mohlo být další video, určitě napište. Mějte se pěkně a zase někdy u dalšího videa. Zatím čau čau. Pro ženu jsem určil 30%, pro sebe taky 30%, aby vlastně jsme měli většinu a Helmutovi zůstalo 40%, protože vlastně nám pomohl do začátku s těma penězma.